Slovutní laureáti a jejich faninky, vzácní hosté, příznivci i odpůrci kritického, skeptického myšlení, dámy a pánové. V zastoupení strašného Sisyfa předstupuji před tentokrát virtuální slavnostní shromáždění již po 26. Po zotavení z oslavy Nového roku se letošní první porada Bluného komitétu konala až v neděli 28. ledna 2024 na obvyklém utajeném místě na naší zeměkouli. Předmětem schůze bylo seznámit se s nominacemi, jež došly do konce roku 2023 s cílem oddělit zrno od plev. Ve druhém letošním zasedání Bludného komitétu v sobotu 15. února jsme poměrně rychle identifikovali laureáty pro Bludný Valpan, jak v kategorii jednotlivců, tak družstev. Rozdělili jsme si úkoly pro vypracování laudací, zajištění kostýmů, ozvučení a promítání i propůjčení Strouhalovy posluchárny pro bludnou slavnost na pátek 17. března 2024. To je trošku později. V loňském roce pracoval Bludný komitér ve složení Martin Bloch, Jiří Grigar, Olga Kracíková, Leoš Kiša, Aneta Peržinová, Vladimír Přibyl, Lenka Přibylová, Jelena Příplatová, Vítězslav Škorpík, Mudr Jaromír Šrámek a ještě další skrytí členové Bludné poroty. Všem členům děkuji za aktivní účast při výběru špičkových laureátů i za účast na schvalovacím mručení, které bylo tentokrát opět jednomyslné. Novinkou ročníku se stala změna kategorií, protože nominace tematicky zpestřené, v tom jsme se jim museli přizpůsobit. V mém portfoliu došlo ke kolosální blbosti, kterou jako první rozluštil v 5. století před naším letopočtem geniální Pythagoras. To je ten Pythagoras, co má Pythagorovu větu, ale on ještě předtím právě zjistil, že Země je kulatá. Víte, jak to zjistil? Díval se na zatmění měsíce a viděl, že ten stín, který vrhá Země, je kulatý. Od té doby se mnoho věcí změnilo. Novinkou ročníku se stala ta změna kategorií a v tom portfoliu byly pozorovány další zajímavé věci. Nikdo k tomu nepotřeboval žádné přístroje, vždycky stačilo vlastní zrak. Ve 3. století před naším letopočtem to potvrdil Eratosthenes a změřil obvod zeměkoule s téměř neuvěřitelnou přesností. V 1. století před naším letopočtem už změřil obvod Země s obdivuhodnou přesností na 1 km astronom Hipparchos pomocí sextantu. Připadám si jako ve snu, že v roce 2024 nový šéf Slovenské televize a rozhlasu se domnívá, že Země je placatá. A není sám. Zřejmě netuší, že kulatost Země zná lidstvo už 2500 let a placatá Země je 100% blud. Je opravdu záhadné, že ve Spojených státech prosperuje společnost pro plochou Zemi, která má na 30 000 členů a další členy i mimo Spojené státy. Členové této pofidérní společnosti obvykle tvrdí, že program kosmických lodí Apollo na měsíc se odehrál v ateliérech v Hollywoodu. A když si představíme, že od té doby
vymysleli lidé spoustu patentů, vědeckých objevů a technických zázraků a že pro každý takový vynález ta společnost má jako způsob, jak to kritizovat, tak si myslím, že budeme mít trvalou práci. Děkuji všem, kdo se nejrůznějším způsobem podíleli na přípravě, organizaci a programu dnešního večera. Nemohu zapomenout ani na všechny příznivce, pa i nepříznivce našeho klubu, kteří v průběhu celého roku dodávali do naší databázy výživné nominace. Jiří Grigár, mimořádný a splnomocněný velvyslanec strašného Sisyfa. Takže tady máme teď první laudácio. Kde mě ho předneseš? Takže, dámy a pánové, příznivci i nepříznivci kritického myšlení, i vy, kteří jste ke kritickému myšlení neutrální. Vítám vás tady na dnešním zahájení nebo na dnešním předávání bludných balvanů a dovolte, abych vás seznámil s několika drobnými změnami, které od 26. ročníku budou následovat. První změna, kterou už zmínil doktor Grigár, je ta, že jsme změnili kategorie. Kategorie jsou více dynamické, tak aby lépe vystihovaly osobnost toho, kterého laureáta. Druhá velká změna, která se nás týká, je bohužel není originální. Obsali jsme jich od našich kolegů v Německu, kteří předávají svoji cenu Zlaté prkno za extrémní zabedněnost simultánně na dvou místech najednou. Rozhodli jsme se pro to též, takže souběžně probíhá předávání v naší utajené oblasti 22 a já teď poprosím jenom, protože ta oblast je tajná a má svou stálou posádku, o přesun nebo o videomost na naši stálou posádku, jestli sleduje a vyhlíží návštěvníky v tajné oblasti. Vidíte, naše stálá posádka je ve střehu a vyhlíží. Vyhlíží marně. Je to z toho důvodu, že jsme převzali i další zvyk našich kolegů z německých hovořících zemí, totiž posílat pozvánky telepaticky. Je to levné, pošta drahné, takže předáváme telepaticky. A první laudácio, doufám, že došla pozvánka Tomášovi Kašparovi. Tak je tu čirou náhodou Tomáš Kašpar? No, není. Tak. Třeba se jenom stydí a až si vyslechne své laudácio, přihlásí se o něj. Český klub skeptiků Sisyfos uděluje bludný balvan v kategorii zdravotní policie a veřejné zdraví Tomášovi Kašparovi za kreativní propojování vědeckých poznatků s dezinformacemi, mizinformacemi a ignoranstvím. Tomáš Kašpar, který sám sebe označuje za lovce faktů a detektiva pravdy, je především spisovatel. Jeho knihy mají chytlavé názvy Tajemství uzdravení, Pohled do zákulisí, dvojtečka, co se na nás chystá, Jak nezemřít na pandemii, Očkování, hrozba nebo záchrana, Krutá hra o své zdraví, Umíráme na objednávku nebo Nespěchejte do rakve. Málem bych zapomněl na knihu Chcete peníze? Nechoďte do práce. Jeho knihy s medicínskou tematikou lze stručně charakterizovat tak, že přibírá informace ze zdravotně dezinformačních webů, promíchává je s laickými, ale nikdy rámcově správnými představami o biologii nemocí a se skutečnými vědeckými poznatky povaří, posmaží a servíruje s doporučením svého e-shopu s potravinovými doplňky, drogistickým zbožím, spodním prádlem a vodíkovou medicínou jako zákuskem. Některé zdrojové ingredience jsou pozoruhodné sami o sobě. Jako špičkového odborníka a průkopníka prezentuje například Matiase Ráta. Rád je skutečně vystudovaný lékař a prodejce potravinových doplňků se zázračnou legendou. Pamětníci si možná vybaví to, že jeho sebepropagace tvrzením,
že podal u Mezinárodního trestního soudu žalobu na farmaceutické korporace, několik let rezonovala i v českých alternativních kruzích i čtvercích. Jinak je i u nás nechválně známý svými nápady na poli onkologie. Světově pak proslul především tím, jak pomohl Jihoafrické republice v boji s HIV. Na základě jeho tvrzení vláda Jihoafrické republiky odmítla západní medicínské konspirace a v důsledku toho se v Jihoafrické republice zbytečně nakazilo dalších zhruba 300 000 lidí virem HIV. Nesuďme ale jen podle zdrojů, nechme mluvit laureáta samotného. Již kniha Nespěchejte do rakve je v tomto pohledu poučná. Podle jeho vlastních slov je možno považovat za originální dílo neposkvrněné konzumem a petrochemickým medicínsko-průmyslovým a potravinářským komplexem. Je zřejmě neposkvrněné i hlubší znalostí biologie, protože v knize se lze dozvědět i toto, cituji. Jestliže jídlo dokáže zapínat nebo vypínat geny, důsledky toho, co jíme, jsou nedozírné. Laureát má i velmi svérázné představy o tom, jakým způsobem se dokazuje a hodnotí klinická efektivita postupu. Ve své knize Umíráme na objednávku píše, cituji, jak to, že když léčíte pacienta standardními metodami a on umře, je to v pořádku, i když vám umře 90% pacientů, ale když použijete novou metodu, u která 99% pacientů přežije a pak vám jeden zemře, jste zločinec. Není překvapující, že autor takové erudice se udatně pustil do odhalování spiknutí za pandemii COVID. Nezůstal u kritiky extrahující známé konspirační teorie. Jeho kniha Jak nezemřít na pandemii nabízí i řešení, spočívající z velké části v pojídání jim prodávaných potravinových doplňků. Nezůstalo ale jen u toho. Autor ve svých knihách odhaluje další spiknutí lékařů. Například přichází s tím, že nízkotučné diety způsobují obezitu, že nedostatek tuku v potravě poškozuje mozek, že cholesterol nespůsobuje aterosklerózu, že inzulín pacienty s diabetem druhého typu zabíjí, nebo třeba, že ADHD je uměle vytvořená nemoc. V těchto případech obvykle vychází z nějakého racionálního jádra, které ale důkladně promíchá se svými nebo převzatými výmysly, takže mu, naprosto nečekaně, vyjde zase jako nejlepší možnost prevence i léčby zakoupit si jeho výrobky a stravovat se podle doporučení popsaných v jeho knihách. Za jeho zásluhy za kreativní propojování vědeckých poznatků s dezinformacemi, misinformacemi a ignoranstvím mu proto náš klub uděluje ocenění Bludný balvan. Tak, je tedy přítomen Tomáš Kašpar? Skvělý balvan pro něj. Je to zvláštní, že by telepatické spojení nefungovalo? To bychom měli konzultovat s nějakým odborníkem, třeba s nějakým věštcem, nebo snad i věštkyní. Je tu nějaká věštkyně? Volal mě někdo. Tady jsem. Co pak ode mě chceš? No, já bych toho potřeboval vědět. Máme tady takový technický problém s telepatickým spojením a zdá se, že dobrá věštba by mohla. Ne. Co? Já jsem se vlastně měl zeptat. Jsem troho. No, můžu platit zlatem. No, samozřejmě. A jakým zlatem? Je to jedno, máme přece spoustu zlat. Žluté, černé. Dej to sem. Tak když můžem jakékoliv, tak já bych si dovolil zaplatit trochu ankmorporkského zlata. Zelí? Ankmorporkské zlato je taky zlato. Ne? No tak to bude jenom krátká věždba. A ještě? Budete u toho koulet očima?
Ne. Ale můžou tam být i chyby za tohle. S tím se nějak vyrovnám. Hlavně, aby tam nebylo zlý. To už jste si nezaplatil. Pojďte blíž. Stále si nemyslím, že by koulela očima. To je součást představení? Nebo je třeba poskytovat první pomoc? Ne. Věštění je krokem k trvalé invaliditě, jak vidím. No. Při té práci vždycky tak rozjedu. Pardon. Víte, já tu... Jak bych to řekla? Já tu predispozici k alkoholismu mám po prababičce. Ona byla polednicí. A ta... Ta pracovala pro děti. Ale já... Já pracuji pro vědce. No nic. Tak jdeme na to. Pomalu. Už to vidím. Už tam něco vidím. Co jste říkal, že vám mám vykl? Grant by se šiknul. Grant? Ano. Už tam něco v té kouli vidím. A tady mám ho. Oh. Věru tak štědrý grunt jsem nečekal. To jsou ty chyby. No. Tak snad z toho něco kápne. Pardon. Takže Český klub skeptiků Sisyfos uděluje bludný balvan v kategorii žurnalistická etika inženýrce Angelice Bazalové za šíření malinformací a misinformací pod nanorouškou objektivní služby veřejnosti. Angelika Bazalová patří do sedmičlenné rady České tiskové kanceláře, dále ČTK. Rada ČTK je kontrolní orgán dohlížející na to, zda tisková kancelář plní své poslání poskytovat objektivní a všestranné informace pro svobodné vytváření názorů.
Zda poskytuje službu veřejnosti šířením slovního a obrazového zpravodajství z České republiky a ze zahraničí a zda stejnou službu poskytuje i do zahraničí. Angelika Bazalová po svém zvolení do Rady ČTK v roce 2019 prohlásila, citujeme, mým úkolem bude dohlížet na veřejnoprávní poslání ČTK a pečovat o její nezávislost a profesionalitu. Věřím, že mi v tomto pomůže nejen moje více než 20letá zkušenost s prací v médiích, ale paradoxně možná i odstup, který jsem získala díky tomu, že se novinářské profesi už pár let nevěnuji. Angelika Bazalová píše a vydává články skutečně nezávisle, a to dokonce nezávisle na autorizaci osob, se kterými jsou rozhovory vedeny. Ignorování věcných připomínek autorů citací, kterými byli například profesor imunologie Jiří Městecký nebo matematik René Levínský, vedlo k tomu, že souhlas s vydáním článku Angelika Bazalová nedostala, ale přesto si ten obsah vydala. Pokud se autor následně ozve, pak z její strany přichází agresivní jednání, protože prioritou je, aby obsahy textu vyhovovaly očekáváním jejich čtenářů. Angelika Bazalová rovněž pohrdá studiemi. Citujeme. Číst studie není to samé, jako číst článek ve Vlastě. A to i tehdy, kdyby v nich byly jen skutečně prokázané věci. Jenomže ve studiích jsou velmi často manipulace a záměrné lži. A často je to oříšek i pro experty. A dokonce už se ani nejde spoléhat na takzvané prestižní časopisy. I ty už ztratily svůj kredit. Konec citace. Angelika u svých čtenářů udržuje pocit falešného světa plného lží, konspirací a spiknutí. Takže, sice ano, k výsledkům studií je třeba přistupovat kriticky a s otevřenou myslí, ale ta mysl nesmí být otevřená natolik, aby mozek vypadl z hlavy. Angelika Bazalová také našla možný lék proti minimálně některým symptomům covidu. Jehož plošné použití se podařilo zmařit. Bazalová se vyjádřila, citujeme, do mainstreamu jsem proto pozvala Šimona Reicha. Šimon Reich totiž čte studie od rána do večera. Je to jeho práce. A o studiích jsme se bavili docela podrobně, ale nejen o nich. Povídali jsme si o tom, jak se cinknutými studiemi povedlo zmařit jeden nadějný lék, který by možná mohl pomoci na některé symptomy covidu a možná i na covid sám a zachránit lidské životy. Jen se to nějak nehodilo. Není nic jednoduššího, než dokázat, že takový lék nefunguje. Pro farmafirmy nic nového pod sluncem. V odborném žargonu to má i výraz, říká se tomu designed to fail. Konec citace. Tak my jí pomůžeme a to jméno prozradíme, o jaký lék šlo. Jedná se o antiparazitikum Ivermectin. Protože to jméno zná a nebojí se ho vyslovit i celá řada farmářů a majitelů zvířat. Haha, jasný, Bazalka se na své zaplevelené zahrádce dělala srandu. Tak my si děláme taky. Nebezpečnost této osoby tví ve schopnosti udržovat koncentrovaný informační smog, ve kterém svým čtenářům nabízí pouze jednoduché fráze a zahlcuje otázkami, což vypadá chytře. Na tomto poli zřejmě brzy převezme pomyslné otěže umělá inteligence. A to teprve zažijeme epické bitvy a i Ragnarok vůbec. V roce 2023 se Angelika rozjela s Petrem Šourkem ve společném projektu Mindstream, na který přes darcovskou platformu z Nesnáze 21 sbírali peníze, aby našli odpověď na základní otázku, jaký byl vliv vakcíny proti covid na populaci, jaký byl výstup za vybraných 84 583 korun, Excelová tabulka dala, jak sami uvedli, dle Duškovy metodiky, při pohledu na poslední, dle takzvané Duškovy metodiky, použité v projektu Mindstreamu je ochrana proti hospitalizaci u očkovaných novou vakcínou o 36% je horší než u neočkovaných. Ochrana proti těžkému průběhu, končící na jednotce intenzivní péče, je horší o více než 20% než u těch neočkovaných. Pouze proti úmrtí vakcína trochu chrání.
Očkování mají zhruba o 5% nižší šanci, než s covidem zemřou, než ti neočkovaní. S takovou by se měl s očkováním okamžitě přestat, zmínil a okomentoval tento svůj vlastně výsledek společně s Angelikou Tomáš First. Máme tady ale tým Marka Petráše, který za období od 1. prosince 2020 do června 2023 sesbíral celkem 27 597 publikací a výsledky se všemi argumenty publikovaly v časopise International Journal of Infectious Diseases. Závěry z této metaregrese, která je účinnější než standardní techniky, pracuje v absolutní účinnosti očkování, což je mnohem přesnější než relativní účinnost. Studie pracovaly s různými očkovanými populacemi, zdravotníci, armáda, občané, sportovci a tak dále. Rovněž záleží na věku, pohlaví, počtech dávek a tak dále. Také je důležité zohlednit, zda populace byla naivní, nebo už se v minulosti s virem setkala, což ne každá studie řešila. Vysokou účinnost měly mRNA vakcíny. Počáteční účinnost mRNA vakcíny proti jakékoliv variantě covidu byla 87,2%, ale ta během následujících 9 měsíců klesala na 55,1%. Takže záleželo i na tom, kdy pak byla provedena revakcinace. Během stejného 9měsíčního období se účinnost vakcíny proti těžkému průběhu covidu snižovala postupně z 93,5% na 80,9% u mRNA vakcín, což je nějakých 13%, a z 88,2% na 67,2% u jedinců očkovaných jinou než mRNA vakcínou. S příchodem varianty Omikron už účinnost starých vakcín, tedy vesměs dalších a dalších boostrů těch starých vakcín, neměla požadovaný efekt. Velice stručným závěrem tedy je, že vakcíny účinné proti covidu jsou nejen proti úmrtí, ale také proti těžkému průběhu, ale ideálně očkováním proti variantě viru, která se aktuálně v populaci vyskytuje. Především. Závěry od Angeliky Bazalové jsou příliš zjednodušené a tudíž je nelze správně interpretovat. Angelika Bazalová se věnuje také očkování proti černému kašli. Angelika citovala například právničku Vladanu, pravděpodobně myšlená advokátka Vladana Vališová, se kterou Mainstream spolupracuje. Citujeme Angeliku Bazalovou. Na úplný závěr bych vám rada odcitovala ještě právničku Vladanu. Povinné pravidelné očkování. Děti. Musí zabránit vzniku a šíření infekce. Konec citace. V podobě studií právničky Vladany nebyly zřejmě na právnické fakultě kurzy imunologie a epidemiologie a infekčního lékařství nejkvalitnější. Jinak by věděla, že očkování má smysl i v případě, že s velkou pravděpodobností zajišťuje mírnější průběh onemocnění nebo menší potenciál infekce šířit v populaci. I když řada vakcín funguje tímto způsobem, v minulosti ve většině rozvinutých zemích bylo povinné očkování shledáno v souladu s právními principy. Je proto překvapivé, že bez zdůvodnění Angelika Bazalová volí za autoritu zrovna jednu právničku Vladanu s právním názorem v příkrém rozporu s praxí v rozvinutých zemích. Nepřesně pak šíří své teorie, cituji, abyste rozuměli, důvod, proč se všetci očkujeme proti černému kašli, není ten, že se potřebujeme ochránit my sami. Nám starým a dokonce ani dětskám, které už umí kuckat tak pažgriva bakterie, nic hrozného nezrobí. Onem při nepříjemnosti, kdo má smolu, ten se po nakažení párkrát za den zakucká, až se pozvrací a možná i posere. Ale to je tak všechno. Ale mali smradí, co mají sotva pár týdnů či měsíců, tam je to jiná. Ti můžou i umřít. A to nemá sranda. Tu už končí veškerá legrace. Citovala jsem to schválně v ostravštině, protože to je asi nová cílovka paní Angeliky. Celý ten článek byl psán teda v ostravštině. Aby kojenci neumírali, tak tu máme po celém světě dostupné očkování těhotných žen.
je namátkou. Proočkovanost těhotných žen proti černému kašli je v USA 50-70%, v Argentině 70%, v Německu 40%, na Kostarice 81%, v Belgii 70%. Očkování těhotných žen umožní ochranu novorozenému miminku do doby, než má věk na vlastní očkování. Závěrem lze tedy říct, že pro svobodné vytváření vlastního názoru nikdo nepotřebuje Angeliku Bazalovou, ale potřebuje znát principy, jak se v informačním smogu orientovat. Rada ČTK je dozorový orgán, který má mít nástroje umožňující vyhodnocovat, zda tisková kancelář plní své poslání poskytovat objektivní a všestranné informace pro svobodné vytváření názorů. Bylo by žádoucí, kdyby členové rady ČTK dokázali jít příkladem, tedy dobrým příkladem. Špatných příkladů je totiž plný internet. Tak dorazila telepatická zpráva do mainstreamu? No, zdá se, že nikoliv. Český klub skeptiků Sisyfos uděluje bludný balvan v kategorii média magistře Martině Kociánové a zbytku kolektivu Rádia Univerzum za konzistentní a neunavnou snahu provibrovat bezbrané posluchačstvo komnatou ozvěn hluboko do králičí nory doby předvědecké, v níž pravda a důkaz nikdy nezvítězí nad pseudovědou a konspirací. Vařila Martinka kašičku v papinově hrníčku. Mohla by začínat pohádka o Martině Kociánové a éterem létajících konspiracích. A vězte, že by si ve své strašidelnosti nijak nezadala s původními bratry Grimmy. Jde však od nás trochu o Rádio Jerevan. Tahle pohádka není pro děti a také se nedá označit za pohádku. Kašička konspirací, polopravd a mýtů se v ní ale rozhodně vaří a Martina Kociánová mohutně přikládá pod kotel. Cituju. My v medicíně teď prožíváme silnou, až bych řekla ideologickou revoluci v tom, že se ukázalo, že mysl není v centrální nervové soustavě, to znamená hlava, kde je mozek, který všechno řídí, a zbytek těla, a že to by byla iluze, ve které jsme žili. A v tuto chvíli víme, že mysl je výsledkem funkce celého systému, všech somatických buněk organismu, a že paměť a celková psyché toho člověka je výsledkem tekutinových procesů, které jsou v těle. To znamená intersticiální tekutiny, buď hydracelulární cytoplazma, nebo mimo buňku jako extracelulární tekutina. Takže se najednou zpochybnil celý patriarchální systém, že v našem těle existuje něco jako šéf, který poroučí ostatním buňkám, ale ukázalo se, že to celé tady není hierarchie, ale je to něco, čemu říkáme synarchie, neboli spolupráce. Konec citace. Tato vědecky jistě perfektně podložená tvrzení nezaznívají na uzavřeném psychiatrickém oddělení, ale v rozhovoru s doktorkou Helenou Máslovou z 11. června 2023 a mohou nám sloužit jako ilustrace vědecky znějících tvrzení, s nimiž se setkáme ve velké části rozhovoru Martiny Kociánové v rámci online pořadu Kupředu do minulosti, a to za hojného přitakávání paní moderátorky. Jiný příklad vezměme z rozhovoru s Anou Struneckou, rovněž z června 2023. Cituji. Prosím vás, když víte, jak tato vakcína funguje, že vnáší do organismu genetickou informaci pro spajkový protein, který v lidském těle žádná buňka nemá, a když se tento spajkový protein musí tvořit, tak se vám vytvoří spajkový protein na buňkách vašeho těla a ty pak začnou najednou fungovat jinak, nebo je tělo začne vnímat jako cizí vetřelce. A teď si představte, že vlastně naprogramujete buňky lidského těla, aby na svém povrchu vytvářely nějaký protein, který tam vůbec nemá být, takže nutně leukocyty neprojdou vlásečnicemi a nutně dochází ke srážení krve a k poruchám činnosti srdce. Na to je naprogramovaná celá populace milionů lidí, kteří tuto vakcínu museli dostat. Konec citace. To zní nebezpečně, že jo? Leukocyt se spajkovým proteinem nesmí projít a není včas přemýšlet, kdo je kdo.
Skoro jako kdybychom tu pracovali s nějakým narrativem, v němž je, opět cituji, všechno lemováno strachem. Protože člověk nevzdělaný, věřící bludům a navíc vystrašený, je dokonale manipulovatelný. Podívejte se, strach je tisíciletími prověřená emoce, směřující k tomu, aby ovládala lidi. Je jedno, která náboženská uskupení či státní útvary pracovaly se strachem proto, aby udržovali poddané v poslušnosti. Se sklopenými hlavami proto, aby na ně bylo vyděláváno a tak dále. Strach ovládne jednotlivce, strach ovládne davy. Ale pardon, to už jsme ovšem u rozhovoru s Jarmilou Klímovou z března letošního roku, podle které, ještě cituji, aby byl narrativ lákavý, tak musí být prošpikovaný a okořeněný strachem. Tedy neuposlechneš-li náš narrativ, budeš buď ohrožen na zdraví, na životě, vyloučen na okraj společnosti nebo označen za dezoláta. A teď bychom tady mohli jmenovat mnoho dalších výhružek, které se pojí s tím, když nebudu poslušně skákat tak, jak veřejnoprávní média pískají. A teď mám chvíli strach z něčeho, pak se ukáže, že to byla hloupost a přiznat si, že jsem naletěl jako idiot, to taky není úplně příjemné. A pak mám zase strach z něčeho jiného. A to taky nebude dlouho trvat a oni určitě vymyslí něco, abych měl strach z něčeho dalšího. Konec citace. Zde jsme nakloněni s naší neoblíbenou Jarmilou alespoň částečně souhlasit. Onen strach a výhrušky s psychikou člověka mávají hodně a často ji utvrzují v narrativech, které nejsou úplně zdravé. Pochybovat si dovolíme o tom, že za vše mohou veřejnoprávní média a nikoli v komnaty ozvěn, v nich se po zádech plácají alternativní váleční strategové, jako Jan Baránek, podle kterého nás nezabije třetí světová válka, ale Green Deal. Alternativní ekonomové, jako Ladislav Větvička, podle kterého některým dojde, že jsme udělali chybu a když bude hlad, budeme dovážet drahé potraviny nebo jíst brouky. Alternativní religionisté, jako Alexandr Tomský, podle kterého je moderní liberalismus náboženstvím nového lidstva a rovnostářství, jež ničí naši přirozenost. Alternativní právníci, jako Robin Čumpelík, podle kterého média, sociální sítě a korporace porušují ústavu České republiky a nikdo se o tom nechce bavit. Alternativní sociologové, jako Robert Kocián, podle kterého, kdyby politické neziskovky zveřejnily cíle, tak bychom se jich lekli a proto je skrývají. Alternativní psychologové, jako Jan Vojáček, podle kterého probíhá krize mužství a ženství, která navíc vyhřezla do podoby zmatenosti dětí, které jsou ztraceny a nevědí, kdo jsou. Alternativní sexuologové, jako Helena Máslová, podle které ženy pro chlapy i sebe vytvářejí ženské peklo, čímž byla potlačena energie mateřství a tím i schopnost orgazmu. Alternativní botanici, jako Radovan Dluhý-Smith, podle kterého snížení hladin plynu života, tedy oxidu uhličitého, pod limity, způsobí, že neporostou stromy ani rostliny. Alternativní energetici, jako Ivan Noveský, podle kterého to, co se u nás děje v energetice, vystihují dvě slova. Sebevražda a vlastizrada. Mohli bychom pokračovat, ale spíše se zeptáme, co mají tito lidé a nadpisy rozhovorů, které vedly v pořadu kupředu do minulosti, společného. Ano, je to šíření strachu změnícího se světa. A samozřejmě Martinu Kociánovou, která se tyto hosty zve, nadšeně přizvukuje jejich, jak se nám to slovo teď hodí, narrativům. A dokonce, což nás obzvláště fascinuje, je zdá se občas nutí jít ještě dál, než je komfortní pro ně samé. V rámci rozhovoru jim navíc poskytuje nejednu příležitost chválit se navzájem a vytvářet tak dojem uceleného, pěkně si přikyvujícího světa skutečných odborníků, kteří společnou silou táhnou proti mainstreamu. Že si někteří ve skutečnosti navzájem protiřečí, už není moc důležité. Důležitá je opozice a strach. Strach o děti, strach z války, ba dokonce strach o vlastní leukocity, když předpokládáme, že někteří z diváků do té doby neslyšeli o tom, že nějaké mají. Představte si, že jste ve svých jistotách o fungování tohoto světa nahlodáni už dopředu a zaposloucháte se do minut, hodin a dnů těchto rozhovorů. Jednotlivé díly trvají zhruba 30 minut, rozhovory jsou ale většinou rozděleny do tří a více takových půl hodinek. S materiály z webu Rádia Univerzum tak můžete trávit celé noci a pocitově celou věčnost. Nedoporučujeme.
Z této králičí nory se totiž budete hrabat velice dlouho a jen s vypětím všech psychických sil. V této chvíli nezbývá, nežli poděkovat Martině Kociánové za asi den čistého času, který jsme při přípravě tohoto laudácia strávili s ní a jejími hosty. Díky, vážně to nemuselo být. A zároveň z celého srdce ocenit za konzistentní a neúnavnou snahu provibrovat bezbrané posluchačstvo komnatou ozvěn hluboko do králičí nory doby předvědecké, v níž pravda a důkaz nikdy nezvítězí nad pseudovědou a konspirací. Za to už děkovat s dovolením nebudeme. Tak, tady několikrát zazněly vibrace, dovibrovala naše telepatická pozvánka do Rádia Univerzum. No, že by to bylo rozbité, takový hezký bludný balvan. Ani náhodou přítel, příznivec, kamarád, soused. Telepatická zpráva mohla minout adresu. Špatná strana ulice. Stejná ulice ve špatném městě. Dobře, tak já poděkuji. A zároveň musím konstatovat, že mě mrzí, že dva laureáti oba s vazbou na média nepřišli, protože jsme se právě rozhodli fixy vložit určitou kulturní vložku, protože se nám vytýká, že jsme hloupí technokraté a věnujeme se jenom té tupé vědě a nemáme žádné emoce a takové věci, tak jsme se rozhodli předvést, že jsme schopni být tvůrčí a jsme schopni se vyjádřit na velice vysoké úrovni a v tajnosti jsme vypracovali homeopatickou operu ředitel Hahnemann. Nebudeme vám ji přehrávat celou, budeme ji přehrávat pouze tu zásadní partii, při které Hahnemann dospěje k objevu homeopatie tak, jak ji známe dnes. A já bych poprosil, aby mi tady nastoupil orchestr, poprosím tři grácie. Vy se prosím postavte. Tak, protože se říká, že homeopatie je vzdušnou kytarou medicíny, tak tady předám první grácii aerofon. Umíš na ní hrát? Musí se zapnout. Prstoklad je stejný jak na zobcové flétně. Funguje. A další nástroje budou poněkud tradičnější. Tak, a já vás tedy provedu tou partií. Partie začíná depresivním tichem, ve kterém Hahnemann zjišťuje, že jeho prapůvodní teorie není úspěšná. Lipská lékařská fakulta sice jeho disertaci přijala, ale mezi širší veřejností zůstává přesvědčení, že prapříčinou všech nemocí je káva silně nepochopené a opomíjené. Hahnemann tedy bádá dál a přemýšlí, až najednou přichází k poznání nehomeopatickému. Krouží, stále kolem krouží. Krouží kolem poznání. Až to cinkne. A Hahnemannovi to dochází. Káva je špatný artikl a zázrakem přichází na to, že prapříčinou všech nemocí je prašivina. Prašivina je populární natolik, že to už je moderní verze homeopatie, takže teď následuje 20 minut oslavného ticha. Tuto část přeskočíme a poděkujeme našim hudebníkům. Český klub skeptiků Sisyfos uděluje bludný balvan v kategorii kosmologie Erendru Václavovi Vavričukovi, doktoru věd, za neúnavné hoření mylných představ ve fyzikální kosmologii,
zejména za propagaci nových neotřelých pohledů na reliktní záření a speciální teorii relativity. To je skutečně velký díl. Laudácio přednese Jan Šebesta. Václav Vavričuk je pracovníkem Geofyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, kde se věnuje výzkumu v oblasti seismologie. V tom je velmi úspěšný. Publikoval desítky odborných článků v prestižních časopisech a je dokonce účasten činnosti Evropské seismologické komise. Potud vše v pořádku. Bohužel se však pan Vavričuk neřídí známým a léty osvědčeným heslem geologu drž se svého kamene. Místo toho se pravidelně vydává z bezpečí země a jejich geologických vrstev na pouť do hlubokého vesmíru. Kdysi dávno v předalekých galaxiích se odehrávají procesy, které mu nedají spát. A je to velmi strastiplná cesta, na které vás může potkat řada překážek. Proto se stal členem kosmologické sekce České astronomické společnosti, kde má pro své nápady volné pole působnosti. Kosmologická sekce je známá svým přednáškovým cyklem, který má, eufemicky řečeno, ne zrovna vyrovnanou kvalitu příspěvků. Občas zde přednášejí odborníci na slovo vzatí, ale někdy na neštěstí ekonomové, stomatologické akademie a další, kteří se snaží vyvrátit různé vědecké modely, zejména však Einsteinovy teorie, aby mohli usednout na jeho místo na piedestalu světové fyziky. Bohužel přístup organizátorů cyklu kosmologické sekce je 5 minut Einstein, 5 minut Däniken, což není divu, neboť členy této sekce je jen minimum skutečných kosmologů. Mezi všemi hvězdami alternativního nebe zde ale vyniká právě Václav Vavričuk, jenž je jedním z nejplodnějších přednášejících na této platformě. Záběr jeho témat je navíc nezvykle široký, od expandujících galaxií přes černé díry až po Olbersův paradox. Chybí snad už jen kosmologická teorie mentionů a jejich antičásti z dementionů. Největší pozdvižení ale určitě vyvolaly autorovi přednášky o reliktním záření a speciální teorii relativity, které jsou plné zcela nepodložených domněnek, spekulací a hrubých omylů. Reliktní mikrovlnné záření objevené v roce 1964 podle Václava Vavričuka neexistuje. Tvrdí, že jde o tepelné záření mezigalaktického prachu. To je jistě nesmírně podnětná představa, má však několik vážných trhlin. Autor bohužel zapomněl na měření několika špičkových kosmických sond, které potvrdily, že spektrum reliktního záření přesně odpovídá spektru záření černého tělesa, jakož i na další skutečnosti, které jeho hypotéza vysvětlit nedokáže. K inflační fázi vesmíru Vavričuk říká, tady vidíme, jak se ten model snaží úporně něco nafitovat, aby to fungovalo. Odborný názor má i temnou hmotu, která v jeho pojetí také neexistuje. To jeho hypotézu spojuje s mnoha jinými alternativními konstrukcemi. V duchu známého hesla dodává, stokrát opakovaná spekulace se může stát zavedenou respektovanou teorií. Zapomíná přitom na to, že na rozdíl od jeho domněnek pro model velkého třesku existují celé stohy solidních důkazů. Navíc, pokud chce zavádět revoluční myšlenky, neměl by se sám dopouštět toho, co u jiných kritizuje. Fixuje se jen na jeden problém, jenž jim preferovaná možnost dokáže též vysvětlit a ignoruje kupu dalších, které řeší model velkého třesku s lehkostí, zatímco jeho hypotéza má k úspěšnému vysvětlení megaparseky daleko. Kromě toho i u něj dochází k zuřivému hledání čehokoliv, co by mohlo jeho ideje podpořit, jen v mnohem větší míře než u teorie velkého třesku. Předpovídá také, že je vesmír cyklický, dokonce by prý mělo průchod minimální oscilací přežít množství objektů z předchozího cyklu. Kde jsou? Nevíme. Patrně je nám zlovolní ilumináti a reptiliáni schovávají. Závidíme panu Vavričukovi sebevědomí. Nebojí se jít proti teorii, jež prošla řadou experimentálních testů. Zjevně se domnívá, že je chytřejší než stovky předních kosmologů. Ego mu nechybí ani v oblasti relativistické fyziky. Zde následuje příkladu mnoha slavných předchůdců, jako například generalisima reálných věd Alexandra Jarea a pouští se do sporu se speciální relativitou. Vavričuk předvádí obdivuhodné nepochopení mnoha základních pojmů této teorie, jako jsou kontrakce délek, dilatace času či relativnost současnosti. Vyvrací dávno vyřešené paradoxy, jimiž se zabývají studenti prvních ročníků fyziky,
Třeba jak je možné, že miony doletí k Zemi i přes jejich krátký poločas přeměny. V okamžiku, kdy tvrdí, že speciální relativita uvažuje jen rychlost světla ve váku a že tedy nemůže říkat nic o vlastnostech prostoru a času, ukazuje navíc i pozoruhodnou neznalost teorie elektromagnetismu. Úplně stejnou, jako když prohlašuje, že rychlost světla ve váku není dobře definovanou veličinou. Od člověka, který se snaží překonat Einsteina, bychom měli očekávat alespoň znalost Mayvellových rovnic. Pokud Vavričuk vyvrací i je, rádi bychom mu je taktně připomněli, že bez jejich platnosti by neměl svoje myšlenky na čem psát, vzhledem k tomu, že díky Mayvellově teorii fungují téměř všechny moderní elektronické vynálezy. Jak ve svém rozboru Vavričukovy přednášky dokládá profesor Pavel Krtouš, autor dokonce přisuzuje Einsteinovi některé zcela nesmyslné výroky a výpočty. A to zejména v oblasti odvození dilatace času, zřejmě v domnění, že když dokáže Einsteinův omyl, bude o to slavnější. Dopouští se tak stejných činů jako mnoho dalších lidových myslitelů schopných Einsteinovi vložit do úst současně fanatickou víru v Boha a ateismus či tvrdou kritiku kvantové fyziky i její plnou podporu. Zvláště fixovaný je Vavričuk na paradox dvojčat, situaci, kdy jedno z dvojčat zůstane na Zemi, zatímco druhé cestuje vesmírem. Uvedl přitom, že dvojčata budou vždy stejně stará a že k řešení paradoxu potřebujeme obecnou relativitu. Ani jedno stvrzení není pravdivé. Obecnou relativitu potřebujeme pro popis situací, kdy nemůžeme zanedbat gravitační pole se zrychlením, ale umí bez problémů pracovat i relativita speciální. Pan Vavričuk předpokládá relativně silná tvrzení, jeho důkazy jsou však slabší než gravitační síla mezi dvěma atomy. V mnoha případech se dopouští nehorázného matení pojmu a plete si i základní relativistické skutečnosti. Skoro jako profesor Fiedler, který zaměňoval dvojici Trocký-Kameněv s dvojicí Kamenický-Šenov. Doporučujeme se zamyslet nad tím, zda skutečně všichni ti odborníci z našich fakult a jejich studenti, kteří se speciální relativitou pracují a znovu si ji nezávisle odvozují, nemohli údajné chyby odhalit dříve. A to už vůbec nemluvíme o fyzicích z CERNu či NASA, kteří se speciální relativitou a relitním záření dnes a denně pracují, ale přehlédli to, co pan Vavričuk ne. Sami přidáme jeden fyzikální paradox, nazývaný Vavričukův. Nabádání na banální chyby v mnohokrát ověřených teoriích vždy přijde amatér z úplně jiného oboru. Za příkladnou aplikaci tohoto pravidla a jeho revoluční příspěvky ke světové fyzice získává Václav Vavričuk letošní bludný balvan. Tak, dorazil náhodou doktor Vavričuk? Zdá se, že nikoliv, tady by mě to ani tak nepřekvapilo, přeci jenom fyzici bývají k telepatii rezistentní. Dobře, a na závěr, protože nedošlo příliš na medicínu, tak jsme se rozhodli, že k medicíně se vyjádříme přes naši alternativní grantovou agenturu. A základem, nebo jeden z významných počinů v dějinách medicíny, zřejmě jeden z nejvýznamnějších, z hlediska poznávání nemocí byla pitva. Pitva, při které se začaly systematicky studovat chorobné změny a usuzovat se, co se vlastně v tom těle doopravdy děje. Najednou se zjistilo, že to krvácení z žaludku není způsobené tím, že by v žaludku seděl démon, ale že se v žaludku dělala díra a podobné věci. Z toho důvodu jsme naši alternativní grantovou agenturu požádali o grant na realizaci homeopatické pitvy. Na homeopatickou pitvu máme tady odborníčku. Aby jsme nebyli podezíráni ze střetu zájmu, tak je to doktorka veterinární medicíny Aneta Pěřinová. Takže poprosím paní doktorku, aby si připravila postupně své vybavení. A samozřejmě, kde by byla pitva bez neboštíka? V tomhle tom jsme celkem skromní, bereme i boštíka. Takže poprosím dobrovolníka. Jeden dobrovolník, prosím, na pitvu.
Děkuji vám. Můžete se nám prosím představit krátce? Radši ne. Dobře, tak tady pan, který se radši nechce představit, tedy bude dobrovolníkem. Tady tedy tento celkem bytelný stůl použijeme jako pitevní stůl. Zkontrolujte, že je v pořádku, že je všechno solidní, žádný podfuk, nezmizíte. Tak, tamhle se můžete seznámit s naší paní doktorkou. A první podstata homeopatické pitvy je tedy připravit si vybavení. A já poprosím ještě jednu grácii, aby nám dělala zapisovatelku. Se nám už pacient připravil a paní doktorka už má ochranu vlasů, to je v pořádku. A teď si nasadí ochranné rukavice. Ochranné rukavice, které si nasazuje, jsou nádherné šermířské rukavice z kozinky. Cítíte se příjemně? Čímž si výrazně snížila cit hmatu. Tím došlo k prvnímu ředění a prosím zapisovatelku první čárku. Tak, výborně. Teď provedeme další pravu. Tak, dobře, nejdřív si tady otevři stříkačku, ta se vždycky hodí po ruce otevřená. I na zuby dojde. To prosím vás, není středověké předvádění kata. To jenom Anet má ráda tento nástroj. Zájemcům pak případně vysvětlí, k čemu se používá standardně. Tak, teď další krok bude spočívat v tom, že našeho pitvajícího zaslepíme. Pitvající je zaslepený a tím pádem máme dosaženo dalšího potenciování výkonu pitvajícího. Tak, teď provedeme drobnou úpravu pracovního pole. Tímto způsobem jsme provedli další potencování, a tedy další čárku poprosím. A nyní se budeme ještě věnovat chvilku pitvajícímu, tohle si radši vezmu. A Anet, prosím tě, ukaž mi, kde je sever podle tebe. V rámci možností by se dalo souhlasit. A teď mi prosím ukaž, kde je podle tebe sever. Ano, v rámci možností by se to dalo pokládat za další potencování. Tak. A teď vezmeme správný nástroj. A Anet, prosím, pust se do pitvy. Výborně. Právě se jí podařilo sezbírat spoustu informací o tom, jak funguje homeopatie, spoustu teoretických podkladů a dosáhli jsme homeopatické pitvy v potenci AD4. Já děkuji všem zúčastněným, prosím za potlesk, zejména pro našeho odvážného dobrovolníka, který nevěděl, do čeho jde. Také bychom do vás mohli doopravdy říznout. Děkuji za perfektní vzorové provedení pitvy. Děkuji. A děkuji i všem ostatním, kteří se zúčastnili.
i když ten konec homeopatii byl takový, že vlastně když jde o homeopatii, tak jde o nic. A dámy a pánové, to je z naší strany vše. Děkujeme za pozornost, doufám, že jsme vás alespoň trošičku pobavili a snad za rok nashledanou. Ptáš se, jak my dupou králíci, skvěle pojď si poslechnout. Sevřeně trojstupu obcházejí chalupu, smělý úsměv na líci, tak mi dupou králíci. Ptáš se, jak mi dupou králíci, skvěle pojď si poslechnout. Stejný krok, stejný fous, každý láskou by tě kous, očí žár a pevný cíl, tak mi dupou králíci. Jejich uši možná tuší více než lidi oči nám poví. Formaci svou neporuší, no zkrátka už jsou takový. Zocelení jsou i v duši, ve své duši králičí, bubny zní a srdce buší, kroky duní věhličí. Kupředu levá a zpátky ani krok, ptáš se, jak my dupou králíci, skvěle pojď si poslechnout. Sevřeně trojstupu obcházejí chalupu, smělý úsměv na líci, tak mi dupou králíci, tak mi dupou králíci.